ale musí se nechat, tak ty peti jsou mega roztomilý, Vendo. Ahoj, já jsem Maki a dneska zase tady máme Roblox s Vendou. Dneska tady máme simulátor, který se nazývá Pet Islands, budete to mít v popisku videjka. Hned na začátek si můžete všimnout, Venda už má nějaký 2 pety, já ještě ne, protože tady mám ty krabičky, které si teprve otevřu a jsem na to zvědala. Jo, mám to stejný. Mám to stejný, ale celkem originální pet a zároveň to, že to nebylo vajíčko, ale zároveň, že to byla krabice. Takže tak, řekla bych, je celkem zajímavý i, jo, je to v podstatě jako jakýkoliv jiný simulátor, ale... No, je to jako petko, že nemusíš nic dělat, tvoj to ničej za tebe, jo, což je skvělý. Super. Vlastně, protože naposledy jsme měli, co si tak vzpomínám, buď jsme museli furt hrozně klikat, anebo vlastně to přecházet, což bylo celkem dobrý, to se mi líbilo, ale tohle je samozřejmě pohodlnější zase. Koukám, že Venda hned jde zase na dalšího peta. Na dalšího peta potřebuju, no. Mám, prosím tě, nějakýho modrýho draka. Ani nevím, kolik teda petů. Je, mám zelenýho. A já jsem získal nějaký klíč, to bylo na nějakou tu bednu, co tady byla, jenže ta bedna už zmizela, skvělý. To nevadí. Já si jich teda pár otevřu. Jo, hele, teďka jsem taky získala nějaký klíč. Jinak teďka ty petové se mi teda nedali, dobře, tak equip best. Můžu mít teda pouze jenom 2, ok. Koukám na to, že tady budeme mít i nějaký item, což je zrovna ten klíč a kosmetiky nějaký. Jo, jo, a já si myslím, že určitě si to potom bude moc upgradeovat, jakože budeš mít jakoby víc petů a podobně. Ty máš potom nějakou kolekci, to nás nezajímá. Já jsem chtěl říct, že půjdu do další lokace, ale furt nemám na to peníze, takže nic. Nemáš? Já už jsem akorát teďka jsem právě tam šla. Cože? Tady je vajíčko. Krabice za 250 a jsou tady nějaký hvězdičky. Upgrade. Na diamanty, na... to, že jako na power a zároveň na magnet, ale je to teda za diamanty celkem drahý, ale jakože, jako myslím si, že to není až tak úplně jako složitý, asi tolik na to jako našetřit, že to můžete se všimnout, mám 700, což není jako málo ani hodně, ale je to takový ten průměr, že jsem jako v polovině třeba toho magnetu, jo. Tam pak za těch 4 500, což bylo celkem jako dost. V shopu tam je všechno jasný, vypadá to úplně jak petko, ale dobře. To nás nějak nezajímá, vlastně to je všechno za Robuxy. Jsou tady nějaký questy. Šmáne, že ne, ale tyhle ty questy jsem vždycky měla hrozně ráda v některých těch simulátorech, jako byl třeba Lumber Tycoon, jak jsme tam sekali, už je to asi tak 2-3 roky naspátek, to se mi líbilo. Já si jdu teda pořídit 2 nový pety, protože na ně zrovna mám. Já mám konečně těch 900, já nechápu, jak to, že to máš tak rychlý. Hustý, já jsem získala nějakou pumpky. Dobře, to je nejhorší. Ale musí se nechat, tak ty peti jsou mega roztomilý, Vendo. Líbí se ti, jo? Jo, mega hodně. Jinak vlastně ani nevím, jako kolik dávají damage, jenom vidím, že kolik vlastně... Jo, tady vlastně 4, pardon, já jsem si toho nevšimla, že kolik jich... Aha, krabice, počkej. Otvírám ji. Jo, tam je nějaký totiž pet. A otevřeš to? Jo, musíš furt klikat, jo, musíš to furt klikat na ten klíč, aby si to otevřela. Ok, jak jako to mám jako špatný klíč nebo co? Mám tam teda jako 15%, takže asi 15% šance zdá to otevřet teda nebo ne, mám ještě 2,5, to tady budu jako klikat jak ta blbka. Já ho mám! Dobře, dává 8, moje pumpkina dává 4 a dráček dává 8, ok, dobře, jsem spokojený. Počkej, jaký to je dráček? Dej si equip best. No, mám ho, tady lítá, ten zelený. Je to tenhle, ten, co mám já? Jo? Tak já jsem ho měl z bedny. Z jaký bedny? No, tady... Jakože jsem získal styletý. Jo. Jo, cool. Dobře, já ne, tak očividně sem tam se teda nacházejí petové, které jsou z té dané lokace a můžete je získat i pomocí teda toho klíče. Zároveň teda, že si ho můžete buď koupit, anebo získáte takhle pomocí toho klíče. Tak to je celkem fajn. Jo, jako to je cool, určitě. Já teda tu bednu tady teda mám stále, kdybych náhodou třeba získal klíč, tak ho můžu získat taky. Takže je fajn, že když to jeden získá, tak automaticky prostě to mizí, jo, takže to tak není, což je dobře. To je pravda, to je pravda. 2,5 tisíce už jdou teda trošku, ty peníze jako jdou, ale není to úplně tak rychlý, což je fajn, já nemám ráda, jako jsme teďka posledně měli ty simulátory, které byly strašně rychlí a vlastně jste jako spíš ani nestíhali vlastně jako jít do té další lokace. Tady hezky chvilku pobudete, zároveň si musíte koupit ty lepší pety, nebo je to výhodnější pro vás, ale musí se fakt nechat, ty peti jsou fakt jako originální. Venda má nějakýho tady, nevím, bažiňáka nebo co to je. Bažiňáka? No, tenhle ten hnědej, nevím, co to je. Ten strom, no, já bych říct, to je jak nějaký stromek, že jo? Je to možný. Je to bažiňák prostě. A tak, jakože, jsou strašně roztomilí, jo. Fakt jsou roztomilí. Takže budete to mít rozhodně v popisku videa, rozhodně můžete zanechat like. A myslím si, že objevovat takhle nový simulátory je vždycky, si myslím si, že fajn, a ne, že zůstanete jenom u jednoho jako danýho a čus, jo, že prostě tenhle ten je nejlepší, nebo tenhle ten hraje nejvíc lidí, tak ho budu hrát taky. Myslím si, že takhle, když vyzkoušíte i něco jiného, tak je to lepší. Ale to záleží na vás. Tak, jinak můžu dál? Já nevím jak ty, ale já už jsem si koupil první upgrade, jo. Fakt? Na ten magnet a můžu reálně stát ve prostřed a získávám úplně kompletně všechno, jo. Takže ten tak. magnet je docela jako hodně dobrý teda. Můžu vám taky, akorát jak jsi to vlastně říkal, tak vlastně jsem to získala. Já to chci, abyste to rozbili. Ty diamanty. Tak vlastně jsem ho získala, počet těch diamantů, kolik jsem potřebovala. Jinak tady, co to je za 3750 diamantů? Vůbec nevím, když takhle to našetříme a uvidíme. Docela jsem na to i zvědavý. Jinak je tady teda další možnost nějakýho peta z bedny zas. Jo, já bohužel teďka klíč myslím, že nemám. Jo, mám. Máš? Tak, jo, mám. Ale jenom 7,5%, což je celkem málo. Ha! Ne, já získala jsem to. Zmetku. Jo, aha, ten klíč máte totiž neomezeně. Já myslela, že vám jako zbyt... Krát 17! No já to mám napsanou jako neomezenou. Počkej, tak uhni, já si to chci jaký sebrat. Uhni. 17 má, což je hodně dobrý. To se možná vyplatí víc, než to kupovat, který vlastně stojí 6,50. No to nevadí. Zkusíme našetřit teda na těch 3750. O, je tam někdo má nějakýho... to nejde. Motýlka, to je hezký. Jak to, že jsi měla na to takový štěstí? Já nevím. Ale přede mnou je nějaká další bedna. Mám ho! Jo, přede mnou taky. Jdu si ho sebrat. Dobře. Zase 7,5%, jo, je to úplně stejný. Aha, já ti to nechám a pak si to vezmu já. Já nemám ráda, když tam jako ty lidi podle mě jako lezou, mám před ksicht a tak. Já se ti vůbec nedivím, když mi tam večku týpek lezl, tak by to bylo opravdu otravný. Ale ještě 2,5 minuty na to máš, takže já to stihneš. Protože já zatím to nezískávám, já furt klikám jak mám mrt a nic se neděje. Ha, zrovna to dořeknu a mám to. O, super. Krása a já jdu to. Dávaj 17, to je fakt hodně. Je, no. Což je úplně super, hlavně skrz ty diamanty, že jo. Takže já bych asi na něj chvilku našetřila, budeme teďka šetřit ty diamanty a uvidíme, co koupíme za těch 3750 nebo kolik to bylo. Ne, že ne lidi, asi na to nebudeme šetřit, je to fakt dlouho, já mám teprve ani ne skoro polovinu. Ale to teda první rebrat, což si myslím, že se to vyplatí, ale bohužel až budete mít ty diamanty, takže pro nás se možná teďka momentálně vyplatí jít vlastně dál do arény 4. Koukala jsem na ty rainbow nový, já tady zatím nic dělat nemůžu, protože vlastně nemám goldový, ani jsem si nevšimla, jakože tam byly někde v nabídce, ale to nevadí. Takže spíš našetříme na těch 8000, což mi chybí fakt, no 700. Není to moc ani málo, ale je to kousek, takže spíš se podíváme dál. Já už jsem teda v další lokaci a už teď otvírám hned hezky nějakou zase tu klícku a mám ho! Super, zase 7,5%. Je, tady je zrovna teďka tak motýl, tak toho si vezmu. Nějaká lávová ryba a dává ti krát 34. O, to je jenom krát 12, jsem myslela, že to bude něco lepšího. No, tohle se ti bude líbit tady jako. Okay. A máš zase 7,5% na to, takže to je celkem v pohodě. No, tak to super. Já teďka měla větší procento a to bylo zrovna na toho nejhoršího, ale bohužel ten dává jenom krát 12, což já mám krát 17, tak se ti to jako moc nevyplatí. Koukám na to, že jich tady je víc mnohem a tamhle máme i nějakýho mága. Tak jdem si... No, tam mi přišel jako mák nějaký týpek. Jako pet? Ne, jako týpek. Jo, ne, takhle. Pet. Teďka otvírám a pak se tam půjdeme podívat. Jinak trošku je škoda, myslíte si, že když takhle otvírám jako by tu bednu, tak ty peti jako za mě něco dělají? Já si myslím, že určitě něco dělají, jenom se ti to prostě neukazuje. Jenom se mi to neukazuje a nic neslyšíte. Doufám, že jo, jako, že musíte být takový ty plný včeličky. Já nevím, mě to furt nejde otevřít. Je taky ne. Ty vole, já vždycky o tom začnu mluvit, že mi to nejde a najednou zniču nic, oni to otevřou, chápeš to? Jo, mě taky. Je to nějaká fiška. Ty o 34, tak to je hodně dobrý, ty jo. Cool. Teď mám nějakou malinkatou... Tady mám nějakou... nevím, nějakou malou klícku. Ještě tam... Mám to, co to je? To je něco lepšího. To je lepší, to chci taky. Jaký slime? Asi jo, legendární nebo jo, to je třetí pet jo. To je. Třetí pet? Jo, no když se podíváš k vajíčku, tak je to třetí. Jo, takhle. OK, jinak teda ten tvůj mák, tak to byl ten businessman, o kterém jsme se tady před chvilkou bavili. Jo. Takže, jo, takhle no. Ono nám napsalo, že se někde spawnul zrovna v téhletý lokaci nějaký businessman. Koukneme se na to, ale řekla bych, že to bude něco... Já jsem si ještě něco jako traveling merchant. Jo, asi jo, pravděpodobně. Že se vždycky jenom nějaký lokaci objeví a... No, a vždycky tam můžeš mít něco speciálního. Já to nezískám, už mám jenom 20 sekund. Musíš to zvládnout. 16. Já jsem to taky zvládnul na poslední chvíli třeba. 13, 12, otvírej! A jinak je na něj 5% v té bedně, což je hustý. Já ho nezískám, už mám jenom 4, 3, 2, 1 a zmizel. Co se dá dělat? Kdyby na poslední chvíli se ho získala, to by bylo hustý. To by bylo hustý, ale jo. Já už se to k tomu týpkovi nepodívám, protože jsem to nestihla. OK. Tak jako můžu si vzít tuhletu, jakože... To už je 15 sekund, tak to nemá cenu. Další arena stojí teda 20 000, což už je jako dost, ale na to se šetřit nebudem, si myslím. Ono jako by bylo daleko lepší, kdyby jsme získali třeba nějaký upgrade nebo právě ten rebirth, protože to jako je fakt super. Tamhle nějaký vejce, hele, nebo vejce, nějaká bedínka. Co to je? A to je něco rainbow novýho, pozor, pozor, pozor. Otvírám. 7,5% nebo ne rainbow novýho, ale je takovej jako duhovej. Je duhovej, je možný, že je rainbow nový, jenže víte, co je blbý. Všimli jste si toho. Mám to. Já, jak to říct, zase musím resetnout. Nemůžu on má 122! Mně se to baglo. Já nic nevím. Dejte mi chvilku. Dobrý, už mám opět všechno. Takže já tam jenom jako dojdu. Myslíte, že porty si můžu se portovat? Já jsem mám takový hustý port a vy tím projdete, cool. Myslíte, že to stihnu? Kolik tam je? Prosím. Jo, jsem minuta a 50, to ještě zvládnu. Takže... Ale nebo taky ne. Hele, jako já bych jako ráda chtěla mít ještě jako nějakýho dobrýho peta, když se to tak vezme. Já si vůbec jako nedivím, no, ale víš, jak to bylo před chvilkou. Ale tam jsem už jako měla jako málo jako toho času, jo. Nebylo to prostě jako minuta a půl, že jo, ještě teďka, jako je to teďka. Ale zatím mi to taky nejde. Potvoro! No, tohle je takový, jako řekla bych, že vnitřní stres, že prostě jako mám to! Že nemůžete, že to neovlivní. On má 122 Vík jsem to říkal, že to je hrozně moc. Velice, velice cool. A upřímně začíná se mi to líbit. Ježišmarja, jinak kolik potřebuješ na další lokaci peněz? 20. Já mám 25 000, tak já jdu. Cože? Já vůbec nevím, jak to dělám, podle mě to je tím týpkem, který má těch 125, že jo? Jo, tím to je. Teďka úplně jsem dostala jako celkem dost od něj. No a jinak mám momentálně 2100, no 2120. Těch diamantů, takže za chviličku bych možná mohl si dát ten rebirth, ale bude to ještě nějakou chvilku trvat, no. To ještě nějakou chvilku, že jo. Ale teďka mi to jako nějak moc jako, kámo. Takový to, ty pěti prostě chodí, vole, úplně pryč od vás a vy si tam musíte jako dojít. No takhle, nutí vás to fakt jako chodit. Takže tak, už mám 10 000. Ježíš, já bych tam chtěla taky jako našetřit. To bude poslední lokace, kterou teda budeme kupovat, jo. Ale upřímně se mi to líbí. Bohužel quest se nám, nějaký se nám splnili. Já jsem si toho nevšimla, jako že by se nám nějak splnili kvůli tomu, že vám to tam jako nenapíšou, jo. Takže vlastně se to splnilo i nesplnilo, chápeme se. Takový jako tajný quest, který vlastně vy nějak neobjíte. Tady je růžovej slime. Ne. Tady u mě ještě. Tak, tebe chci. Je nějaký rainbow nový. Když on si je růžovej, tak by možná rainbow bait mohl, viď? Nevím, je prostě růžovej. Teďka budu 2,5 minuty nebo 2,75 minuty budu klikat a chci ho dostat. Říkáš, že je růžovej. Schválně já se jdu podívat. No tady ani žádný růžovej slime jakože není, takže já teda se jdu na to teda podívat, protože ne. To by mohlo... No... Ty si zůstaň tam, kde jsi. Ne, já jsem u tebe, taky otvírám. Potřebuju taky růžového slima. Vidím, schválně, kdo teď bude mít dřív, jo? Kdo bude mít větší štěstí? Ne. Ha, mám ho! On mě chce nasrat. On má 103. Cool. Já chci taky. A jinak ten businessman se prej objevil teďko ve vedlejší lokaci, takže já se... Dobrý, pojď se podívat teda vedle, jestli tam náhodou něco se teda... neobjeví u toho týpka, nebo jak to jako je. Jo, dobře, já stejně jako peníze ještě nemám, jako tam... toho týpka, jo, tamhle je. Utíkej, Marky, utíkej. Má něco nabízí týpek. Nemá jakou... má jaký zelený klíč, ti tady nabízí. Potom nějaký kartičky, což nevím k čemu je. Jseš u něj, takže já tam nemůžu. Ale jako, teďka, já nevím, jestli se to vyplatí, já to spíš kašlu, protože mám 3800 diamantů a můžu si vzít Ribert. Bum, mám Ribert. A tím pádem můžu mít... Já mám jenom 2000, takže vlastně nemám. Dobře. Tak si klidně něco kup. Mně se odemkli, počkej, on tady nějaký event, cirkus. Já mám utrácet, diamanty a on si koupí Ribert, chápete to? Tu logiku, on mě prostě tlačí do toho, abych já ten Ribert neměla? Ano, jinak Maky, na začátku je nějaký event s cirkusem, kde můžeš získávat nějaký jako cirkusový pety. A zároveň asi budou jako daleko lepší, jo? Já to schválně zkusím, tady otvírám nějakou zase bednu. Dobře. A nejsem si jistý, no to asi k ničemu, to asi nic neudělám s tím. Ale je to jeden pet za 325 coinů, no. A docela jako hodně dlouho ti trvá, než to otevřeš, ty jo. Já už mě chybí jenom kousek, vidíte, já jsem se aspoň dostala dál, což jsem ráda. Je tady dokonce i teda nějaký zase, nějaká krabice. Tak poslední krabice, kterou otvíráme. Ježiš, to je prasátko. Asi třeba nebude tak dobrý. No, jenom 58, ale máme aspoň do sbírky prasat. Je tady, hele, jo, tohle farma! A tady máme slepičku, tak tu ještě si otevřeme. To je taky 15%, asi taky nebude tak dobrá, ale to nevadí, chceme mít jako... Tak nevím, prostě se to vyplatí, si myslím si, že radši takhle otvírat tady půl hodiny nebo 2,5 minuty strávit tím, že budete klikat na klíč, než si utrácet svoje peníze, které prostě jako jsou... celkem jako důležitý pro další lokaci, takže radši budu dělat tohleto. Navíc, když máte jenom 2 pety, kdybyste mohli mít třeba equiplech 5, budiž to se vyplatí asi koupit, je to rychlejší, ale takhle chvilku si postojíte, otevřete to, nebo taky ne, když tak se za chvilku spavne na něco jiného. Takže tak. No já to ale nebudu prodlužovat, slepice na mě jako nechce jít jako do mého kurníku. Vážně? Jo, nějaký to nejde. Nějak se jí nechce, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Upřímně, já si to tady nechám, možná si to budu hrát i v pozadí, protože mě to celkem baví. Je to zase něco novýho, originálního a líbí se mi nápad s těma petama, takže tak. My si uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.